ahojky všichni a tímto vás strašně moc vítám u nové série videí u mě na YouTube, kterou jsem docela příznačně pojmenovala Wednesday Bites. A na začátku bych vám asi ráda řekla, co to ty Wednesday Bites budou a proč jsem se rozhodla začít něco takového k sobě na YouTube točit. Úplně první důvod je ten, že kdykoliv se vás na Instagramu nebo kdykoliv zeptám na to, jaký video byste u mě na YouTube chtěli vidět, tak největší počet odpovědí stále a stále i po těch letech je What I Did in a Day, prostě ukázat vám, co jsem za den snědla. A já takový videa mám taky ráda, takže to z části chápu. A zároveň chci tvořit něco, co vás bude bavit a co chcete vidět, takže i z toho důvodu, vlastně mě to samotnou taky baví točit, nebudeme si nic nalhávat. Takže i z toho důvodu jsem se rozhodla natáčet podobnou sérii, kterou jsem chtěla nějak pojmenovat, protože mě hrozně bavilo natáčet celou sérii stěhovacích vlogů. A tak jsem si teďka říkala, do jaké série bych to všechno mohla přemístit. A jelikož bohužel teďka těch možností toho, co tvořit, není moc, protože neustále sedím u počítače, cvičím, anebo jsem v kuchyni. Jsem víceméně pořád v bytě, plus jedu projít někam na kafe, někam za kamarádkou a tak dál. Tak těch možností toho, jaký obsah točit, je prostě o něco méně než normálně. Že i z toho důvodu jsem si říkala, že bychom mohli vytvořit takovou domácí edici, prostě vaření, občas nějaký objednání jídla a tak dále a pravidelně vám ukazovat, co jsem za den snědla. Neříkám, že Wednesday Bites budou vycházet každý týden, to určitě ne, protože to bychom potom u mě na YouTube neměli žádný jiný obsah a to určitě nechci, ale bude z toho taková pravidelná série. Na co se můžete u Wednesday Bites těšit je to, že v každém tom díle bych chtěla, aby byl úplně nějaký nový zdravý recept, takže i dneska se máte na co těšit a určitě celá ta série nebude jenom o tom, co jsem jedla, bude to prostě takový můj day in a life, který bude hlavně soustředěný na ten můj jídelníček. A s tím, že Wednesday Bites se budou vycházet vždycky ve středu, od toho se to jmenuje Wednesday Bites a vy to uvidíte ve středu, ale já tyhle ty videa budu točit v různý dny v týdnu, abyste to měli maličko variabilní. Protože třeba dneska je čtvrtek a všechny moje čtvrtky vypadají úplně stejně. Čtvrtek je totiž rest day, to je první věc, kterou jsem chtěla zmínit. A čtvrtek je většinou taky hodně home office day a hodně pracovní den. Takže každý čtvrtek víceméně sedím celý den u počítače, něco maličko třeba uklidím, jdu se projít na kafe a pak zasedím u počítače a mám koly a tak dál a tak dál. Takže pokud bych natáčela vždycky ve čtvrtek, tak by to moc zábavný nebylo. Takže z toho důvodu třeba někdy budu natáčet v úterý nebo ve středu, abychom tam měli i nějaký trénink a tak dál. Ale jednoduše, tohle to bylo Wednesday Bites, pojmenovaný Wednesday, protože Wednesday to uvidíte vy ve středu a bude to takhle vždycky hezky vycházet. Takže i dneska se máte na co těšit. Já už jsem si maličko včera plánovala, co bychom si dneska mohli uvařit a uvidíte, že dneska tam bude celkem dost nových jídel, který jste ještě u mě neviděli. Tím, že jinak ale to moc zajímavý nebude. Půjdeme na procházku, budeme pracovat, budeme natáčet About You Haul, který dneska mám vydávat k sobě na Instagram, takže si ukážeme i nějaký nový věci v rámci fashion, který jsem si pořídila. No a večer bych měla v plánu udělat si takový self-care day, protože po dlouhé době mám večer dneska sama pro sebe, takže ráda bych si udělala masku a přišel mi krásný balíček z Laše, který si společně ukážeme. Takže těšit se, dneska máte opravdu na co. Co se týče dnešního rána, tak jste viděli, že úplně klasicky moje dnešní ráno začalo teplou vodou s citronem, kterou piju, protože jsem zvyklá a chci doplnit tekutiny. Rozhodně nečekám, že by to mělo nějaký zázraky nebo zázrační účinky na moje trávení nebo bla. Doplním trochu vitamínu C, doplním vodu, to je asi ten důvod, proč vodu s citronem piju. A potom kafe, který je naprosto skvělý a ten Chemex, který jsem si pořizovala v rámci jednoho stěhovacích vlogů, opravdu nemůžu vynachválit. Potom jsem chvíli řešila nějaký maily, dělala jsem tréninky a tak dál, potom jsem ze sebe udělala člověka. Teďka to natáčím tohle a půjdeme si za chviličku udělat snídani a hnedka potom, myslím kolem 11. by mě měla začít maraton kólu. Takhle bych ráda zahájila novou sérii Wednesday Bites číslo 1. No a já myslím, že se pomaličku můžeme přesunout do kuchyně a podívat se na snídaní. S tím, že já bych na začátek chtěla říct ještě jednu věc a to je to, že možná po tomhle tom videu budete mít dotazy na to, Luci, jak to, že si zase vážíš jídlo a tak dál a jak to teďka máš s jídlem a tak. A vím, že takový dotazy mít budete, protože prostě vždycky jsem tady v tomhle tom tvá byla otevřená a poslední informace, kterou jste ode mě dostali někdy, myslím v polovině minulého roku, je to, že si nepočítám, což si samozřejmě tak i minulou asi půl
půl roku loni dělo, ale došlo ke mně k nějakým změnám, který vám samozřejmě chci předat, ale nebude to v tomhletom videu, protože by bylo opět kilometr dlouhý, takže jen taková informace, chystám potom i takový update v rámci toho, jak teďka momentálně jím, jaký jsou moje cíle a tak dále, ale to bude až v nějakým dalším videu, takže tyhle ty dotazy si zatím schovejte a jdeme snídat. Tak jo, já už tady mám ready věci na to, abych si udělala snídani, na kterou dneska budeme mít takovej vajíčkovej breakfast plate s tím, že jelikož dneska netrénuju, tak může být snídaně maličko nižší v sacharidech, protože nepotřebuji úplně moc energie na nějaký výkony, protože budu sedět u počítače, takže to dneska bude založený spíš na nějakých tucích, bílkovinách a sacharidy potom tam budou hlavně z ovoce. A ráda bych si udělala vajíčkovou omeletu, která bude ať už z vajíček, tak tady z těchto tekutých bílků, protože bych chtěla do toho dostat maličko víc bílkovin. Ta omeleta bude plněná balkánským sýrem, který jsem si v poslední době strašně moc zamilovala. A k tomu potom by nějaký salát, hráškový lusky, okurka a nějaký ovoce s tím, že to všechno ještě udělám na oliváči, abych do toho dostala maličko víc energie, aspoň z těch tuků. A to bude moje dnešní snídaně. Už se moc těším na výsledek. Snídaně je ready, to mango je teda už maličko přezrálý, ale o to líp bude chutnat, i když zas tak dobře nevypadá, ale celkově ten talíř vypadá úplně super, jsem byla moc překvapená z toho, jak ta omeleta krásně držela pospolu i s těma bílkama, tomu si dám zbytek kafíčka a potom budu ready, úplně plná energie na kol. Tak jo, snídaně za mnou byla naprosto skvělá, úplně mi to dneska bodlo. Teďka momentálně už se chystám na koly, který dneska máme do začátku s jenom týmem, potom mám nějaký koly s právníkama a s účetní, takže takový klasický čtvrtek řešení fakt strašně příjemných věcí, ale na týmový kol s jenom na výkon týmem se moc těším. No, teďka se jdu do toho vrhnout a uvidíme se s největší pravděpodobností před obědem. Tak jo, část kólu je za mnou a já teďka v mezičase se jdu vrhnout na natáčení hólu s About You, o kterém jsem vám říkala, který mám dneska postovat u sebe v rámci storyček, v rámci naší spolupráce a chtěla jsem vám i tady na YouTube ukázat, co jsem si tentokrát pořídila, protože v poslední době, když už jsem si něco pořizovala, tak to byly buď věci na cvičení, anebo věci na domácí nošení. A pak, když mám jít někam ven, tak jsem si uvědomila, že vlastně nosím pořád úplně to stejný, protože na sebe na ven jsem si už fakt dlouho nic nepořídila. Takže tentokrát takhle vypadají věci, které jsem si pořídila v rámci spolupráce s About You. Začneme tady u těch šedých jean Levi's, které jsou high rise, takže mají vysoký pas a měly by být super skinny, takže na to jsem moc zvědavá. Šedý jeany jsem chtěla už dlouho a s Levi'sama jsem prostě spokojená. Většina jean, který mám, tak jsou Levi's, který v mě sedí, i když mám větší vydřepovaný zadek a uší pas, takže tohle to je úplně super. K tomu potom tady takovou krásnou Levi's mikinu, kterou bohužel neměli v jiné velikosti než XS, takže jsem to riskla a vypadá, že by mě mohla být, je celkem dost velká, takže si věřím, že to na sebe oblíknu. Potom takovej crop top, ten se mně strašně líbil s tím vykrojeným zajímavým výstřihem. Takový cihlový šaty, potom na cvičení, protože to nesmí chybět, takový klasický tričko bavlněný od Nike, který už jsem včera i zkoušela, nebo jo, včera to bylo a je naprosto skvělý, hrozně příjemný materiál. Potom takovou koženou skrančí, protože těch není nikdy dost. Já hrozně ráda nosím hlavně na doma. No a potom jsem si pořídila novou kabelku, protože ta, kterou mám, tak se jí polámalo bohužel tady tohleto zapínání, takže už jsem chtěla delší dobu nějakou novou a nějakou větší, aby se mi do toho vešly různý věci, co si utáhám, třeba foťák a tak.
peníženka, takže takovou kabelku. Takže to je hol a já si jdu teďka vrhnout do jeho natáčení. Tak v čem jiným bych já po holu mohla skončit než ve sportovním? Tady z toho celého outfitu tentokrát jsem v holu měla jen to tričko, co jsem vám ukazovala, ale je úplně super. Tady tyhle ty přesně se mě líbí, když třeba jdu spírat, teda teďka úplně ne, ale když normálně chodím spírat, tak takový volnější trička mám moc ráda celkově do fitka a ještě se mi líbí, jak je průsvitný a pod tím je vidět celkem matching podprsenka. To se mně fakt líbí. No, ale tolik asi k holu, zbytek najdete, nebo už jste asi viděli u mě na Instagramu a já teďka jdu se vrhnout na oběd, na který budeme mít. Tak, jelikož k obědu většinou odbíhám od práce, tak se snažím, aby to byla opravdu nějaká rychlovka, kterou budu mít hotovou třeba do 10 minut, ale aby to obsahovalo všechny potřebné živiny, jako bílkoviny, sacharidy i tuky. Takže tohle to bude dneska můj oběd, kdo to nepoznává, tak tohle to je tuňákový filet, který jsem si objednávala včera v boxi na Dáme jídlo a mám v mrazáku tuňáky, nějaký lososy a tak dále, takže to vždycky ráno vytáhnu, rozmrazím a potom mám skvělý zdroj bílkovin a zdravých tuků na oběd. K tomu si potom udělám dneska celkově asi celý tohleto balení, tady tohoto mixu cereálního se zeleninou od Bonduelle, který je úplně úžasný. Tohle to zrovna obsahuje fazolový lusky, vařený ječmen, špaldu, rajčata, papriku, kukuřici, cibuli a to je úplně všechno a je to fakt úplně skvělý. Je to strašně dobrý a hrozně to doporučuji právě vám, co prostě chcete udělat si nějakou rychlovku a mít i zdroj komplexních sacharidů a tak dál. No a všechno to udělám na avokádovým oleji, abych do toho přidala ještě nějaký tuky a to bude můj dnešní oběd. Tada, rychlovka je na stole, všechno jsem to jenom jednoduše osmahla na té stejné pánvi s olivovým olejem. Tohoto je fakt hrozně moc a je to strašně dobrý, protože v té směsi jsou rajčata, který pustí šťávu, takže je to takový jemně rajčatový. K tomu stuňák, kterýho si akorát osolím a nic dalšího s tím dělat nebudu a jdu se pustit do svého obídku. Tak jo, já už na své mám nahozenou novou mikinu a outfit na to, abych vyrazila na chviličku ven, protože jsem už taková stvrdlá a navíc venku. Je úplně nádherný sluníčko, úplně vidíte, jak to sem všechno září. S tím si po cestě asi nějaký podcast. Teďka jsem objevila jeden novej, který je rozhovorem s různýma CEO obrovských světových firm. Ten podcast se jmenuje The Diary of CEO a zatím ty epizody všechny, co jsem poslouchala, byly moc přínosný, takže to si asi po cestě poslechnu, protože jedna ta epizoda má skoro 2 hodiny, takže budu mít určitě co dělat a projdu se někam do parku. Určitě si někde po cestě koupím ovesný kapučíno, na to mám dneska úplně moc chuť a projdu se a potom se společně potkáme tady, protože si společně uděláme nový recept, který dneska bude svačinou a máte se na co těšit, takže já vás s sebou vezmu minimálně na telefonu, přidám nějaký záběry z procházky a vidíme se u svačiny. Už jsem zpátky z procházky, bylo to strašně moc příjemný, ale musím říct, že mi po cestě docela vytrávilo a jsem ready udělat si svačinu. Na svačinu si uděláme proteinový tapiokový puding z kokosového mlíka s borůvkama a s kokosovýma chipsama. Zní to naprosto geniálně a já věřím, že to aj hezky vyjde, takže se do toho hnedka jdeme pustit. Postup je následující. Na 3 porce proteinového tapiokového pudinku z kokosového mléka budete potřebovat 100 gramů tapiokových perel, 150 ml kokosového mléka, 30 gramů proteinu, já použila arašídový od PE Science, který je naprosto úžasný, 30 gramů čekankového syrupu a na ozdobu potom borůvky a kokosové chipsy. Já jsem si tapiokové perly nechala nabobtnat ve vodě přes noc, takže jsem je dala do misky, zalila jsem je vodou a nechala je jednoduše sykat v lednici. Následně jsem potom celou tuhletu směs i s vodou přelila do hrnce, přidala kokosové mléko a vařila asi 10 minut až do zhoustnutí. Následně jsem potom puding odsunula z plotny a přidala 30 gramů proteinu.
a čekankový syrup. Vše jsem společně pořádně zamíchala. Následně jsem puding přemístila do 3 rovnoměrných porcí do 3 skleniček. A jednu porci, tu, kterou dneska budu mít nasvačenou, jsem si ozdobila borůvkami a kokosovými chipsy. Tak jo, jelikož je něco kolem 5. hodiny, tak je sluníčko zase krásně nízko a hází to úplně úžasný stíny. Plus mám teďka už v ruce tady tuhle tu dobrotu. Mňam, mňam, mňam. Já miluji kokosový mlíko. Já si počím sníst svačinu a vidím se ještě nějakou dobu u počítače. No a potom se společně potkáme u self-care večera. Udělání večeře, která dneska bude taky úžasná a je to věc, na kterou se mě docela často ptáte. No a už bude pomaličku večer. Nějak to dneska uteklo. Oficiálně jsem zavřela poslední kousek práce a myslím, že se můžeme jít vrhnout do příjemných věcí tohoto večera. První z nich, kterou vám chci ukázat, tak jsou kosmetické věci, ze kterými si budeme dneska zpříjemňovat večer, protože včera mi přišel tady tenhle ten balíček nějakých velikonočních novinek z Laše, ať už jejich velikonoční bath bombs, neboli takový bomby do vany, tak potom nějaká maska na obličej, sprcháč, z který voní levandulově a je úplně úžasný. A tady tohleto masážní ulejítko, nebo jak to nazvat. A dneska to vidím, že vyzkoušíme tady tuhletu růžovou do vany. Určitě si dneska plánu dát příjemnou vanu a trošku odpočnout po propracovaným dni. Jenom teda už jej tam nebudu dávat celou, protože mi přišlo jako celkem plýtvání, celkem drahé věci. Takže si ukrojím třeba takovou třetinu. Určitě si dám i tady tuhletu masku. Já už jsem tady tuhletu a i dokonce měla, jsem s ní byla moc spokojená a už mi dokonce dochází. Takže doplýtváme tady tuhletu beauty sleep. Už teďka mám taky doskladněnou novou. No a potom tady už mám nachystaný i věci na dnešní večeři. Myslím si, že už jenom podle toho, že vidíte tohleto, tak víte, co dneska na večeři bude. Budou na večeři moje velice oblíbené letní závitky, které si dneska uděláme s krevetama, s avokádem, s hromadou zeleniny. Bude do toho vždycky zelenina, ledový salát, paprika, mrkev, okurka, potom to tam bylo hráškový lusky, avokádo, krevety, koriandr, ten mám ještě v lednici, samozřejmě i rýžový nudle. K tomu si udělám tady tu moji oblíbenou arašidovou omáčku, kdy smíchám arašidový máslo v prášku se sojovkou, s troškou vody a i s klasickým arašidovým máslem ještě pro nějaký zdravý tuky. A pokud nevíte, jak se dělají letní závitky, tak je to úplně jednoduchý, jenom tady tenhle ten papír namočíte asi na takových 15 vteřin do vlažné vody nebo do jemně teplé vody. Potom do toho naskládáte ty uvařené nudle, všechno, co do toho chcete a hezky to zabalíte. A myslím si, že úplně nejlepší bude, pokud to neznáte, když si na tutoriál na zabalení toho papíru najdete někde na YouTube. Je to asi lepší, než když bych vás to učila já. Je toho fakt plný internet, ale jenom jednu, že to naskládáte, ohnete rohy a pak to zabalíte jak nějaký burrito. No a takhle nějak bude vypadat můj večer. Já to ale vidím tak, že nejdřív si dám tu vanu, abych se hodila už tak do pohodičky, aby byla hezky čistá. Potom si uděláme závitky, zapálíme si nějaký svíčky, pustíme si seriál, navečeříme se. Takový můj typický self-care večer, který si dělám. Snažím se jako jednou týdně, někdy to nevíde. Takže jdeme napustit vanu a jdeme se do něho pustit.
jo, můj večer už se pomaličku blíží ke konci. Za chviličku to tady u seriálu zabalím a půjdu si lehnout. A ještě než ukončím tenhle ten vlog, první Wednesday Bites, tak jsem vám chtěla ukázat jednu věc. Mně napadlo, že bych v rámci té série Wednesday Bites mohla udělat playlist na Spotify, který by tak jako nějak moodově trošku udával to, když se stravujeme zdravě, cítíme se dobře, byl takový trošku melancholický, navnadil dobrou náladu a tak dále. Jsou to jednoduše písničky, které poslouchám u vaření, které poslouchám na home office a tak dále. A tak nějak mě prostě všechny sedí tady k téhleté celé sérii. A jak jinak by se jmenoval celý ten playlist než Wednesday Bites? Najdete to normálně, když si mě najdete na Spotify jako Lucie Minářová, tak takhle se jmenuje Wednesday Bites by Lucie Min. I když zadáte asi Lucie Min, tak vám to najde. Já ho teďka hnedka nastavím jako veřejný a všichni ho můžete utíkat sledovat. Plus vám odkaz na ten playlist hodím i sem do popisku videa, abyste to měli jednodušší všecko najít. No a ode mě je to pro dnešek všechno. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se přidali k mému prvnímu dílu Wednesday Bites. Budu strašně ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu, za vaše reakce na to, jestli máte radost, že taková série bude probíhat. Jestli třeba máte nějaký tipy na to, co byste chtěli, abychom vařili v příštích dílech, nebo třeba nějaký recept, který by vás napadl a chtěli byste, abych ho udělala ve videu, tak mě klidně pište. No a jinak je to takhle ode mě všechno. Ještě jednou díky, že jste se na video podívali. Pokud se vám líbilo, tak mě strašně moc podpoříte tím, když k videu dáte palec nahoru. Pokud se těšíte i na další série, nebo na další díly, i na další videa s jinou tématikou, tak určitě odebírejte můj kanál a jinak je to ode mě všechno. Mějte se krásně a já jdu spát.